Takže je 28.5. Jsme tady na revíru Oslava 5 a tohle předpovědi jsme rozhodnutí, že teď budeme, ale tohle předpovědi má přijít kolem 7 hodin bouřka, což by mělo být za 3 hodiny, ale nevím, jestli tady budeme vstávat. Tak pro dnešní den jsem se rozhodl, že seru s rybařinou. Takže to, co se mi děje poslední dvě výpravy, tak je mírně znepokojující a velice stresující. Protože po příjezdu jsem měl již 3 záběry a to jsme tady hodinu, ani ne. Jednou jsem přišel o háček jenom, po druhý mi kapr shodil i druhý prut a zamotal se do nějaký větve, takže mi upadl. A po třetí jízda jako prase. No přiskočil jsem k tomu Ferda. Zabral jsem a vlasec, když jsem tam měl už návazec, jak prase vole, asi 0,3 nebo kolik to je. Tak ten se mi tam sice asi zůstal, ale co je horší, tak se mi to přervalo půl. Takže máme ani ne 6 hodin, prozatím přestalo foukat, sice se zatáhlo, vytáhli jsme 2 kapříky, měli jsme sice ještě další záběry a Erik vytáhl jednoho, toho jsme neměřili a druhýho jsem vytáhl já 52, takže úžasný, jsem to hrozně rád, jezdí až tamhle. Které vidět, tak jezdí až tamhle vzadu. Tamhle, ty pičo, tak to je pěkný, tak ten bere hezky. No ale tam nemůže zajet. Tak ho drž, tak ho musíš chytit, vole. Byle, tam jsou kameny, tam ti to uříznou kameny. Takže 4:07 a už jsme vytáhli dalšího kapra. Erik vytáhl 53 krásnýho kapříka, šupináče. Tak tohle to, co jsme teďkom tady teda bylo, tak to jsem ještě v životě snad tady nestalo mi. Asi jako v životě nestane, záběr jako prase. Byl jsem u toho první a málem mě ten kapr urval ruku, jako jo. Ale asi tam přijde. Jdem? Přešli jsme to tady a jdem zatím jdem do vody. Já bych ti nějak rád pomohl, ale fakt nevím jak. Jo. Tady jste tady, tak jste tady. To je debil. Hele, je tady. Vytáhl se. Pojď, jdem si to.
vyleze z auta, protože se byl na autě podívat, jestli neuvidí nějaký bouřkový mraky, z čeho se to, z čeho to jim hřmí. Toho mohlo napadnout jenom jeho, že si půjde prostě stoupnout na střechu, aby já to mohl vidět. Nepochopím tohle. Jsem si vzpomněl ještě, musím vzít totálně to, co jsem řekl na začátku, když jsme sem přijeli. Jakože všechno je proti nám, začíná nám poprchávat. Jakože je všechno proti nám, hlásí bouřky a klesající tlak a já nevím co všechno ještě a teplo hrozný. To musím vzít rozhodně zpátky, protože 4 ryby, opravdu úžasné ryby. Teď za to se musím omluvit. Tak tady kčík, ty vole! Přesně takhle tady kčík. Tohle to byl blesk, tohle to byl hromek prasa teda jako no. Kčík je tady jak dom. Přesně tak. Jo. Jsme tady skovaný sice pod stromem, ale už mi fakt zima. A... Nevím, no. Měl bych to tak na 10 minut čekání a pokud tohle přestane, tak... Co se dá dělat dneska? Tak co se dá asi dělat, no. To si když tak... Pokud...